Dámy a pánové, děti člověku, vítám vás zpátky u 40. partu na hru Borderlands 2. A hnedka tady ze začátku, tady bude vzáme tady ten quest a dostaneme odměnu od Hyperion. Jí fucking ha. Enjoy the Hyperion XKCD experimental weapon. Custom designed for a murderer like yourself. Jo. A co tady ta zbraň dělá je, no jako má docela slušný damage, ale... No prostě poslouchejte. Lap. Yep. Pokaždý vám do toho kecá. Pokaždý, když nabijete nebo někoho zabijete, tak prostě řekne nějakou random věc. Takže jo, asi tolik k tomu. Tuto věc vám ji ukážu v akci, protože tam taky říká nějaký juicy věci, ale... A zatím to... Zatím ne, děkuji, ok? Tak fajn, a na co se vydáme teďko? No tak na to Monster Mash pro našeho doktora Mengele. Takže do... Dustu? Hlavu, no to je v Dustu? Já myslím, že to bylo v tom... Jak se to jmenuje? Iridium Blights, nebo tak nějak. Yeah, whatever. Prostě je to místo, kde jsem řekl, že je tu na Iridia. Ne, počkat, hovno. Teda jako, jo, je to ono, ale... Tam jsou vlastně ještě jedny questy, který jsem taky chtěl udělat a něco mi říká, že... Oh boy, vy je budete milovat. Proč? Protože kurva žeru já. Takže vám nařizuji, že následující... Dva vedlejšáky budete je naprosto žrát, ok? Budete je hltat. Žrát je lžícema. O, co lžícema? Kurva nabíračkama. A nebudete toho mít dost, protože vám ten vedlejšák poteče i ušima. A i tak budete žrát a žrát a žrát. Takové neumřete, což bude za chvilku. Protože, hej, konec konců hltáte to zasranýma nabíračkama. Takže co byste kurva čekali, hej? Fuck. Zasraný řízení v Borderlands. Ok, tady jít. Oh shit. Jsou odolnější než si pamatuju. A bylo to jednu až dvě epizody zpátky, co jsem tady byl naposledy. Tak fajn, takže nabereme hnedka první side quest. Customer service. Povídej. Last night I got a little tipsy and I was thinking about all the unsatisfied customers I've had, so I mailed out some refunds. I don't know what I was thinking. You have to get those checks back from the mailboxes before the autopo sends them off. You gotta hurry. They'll be sent any minute. Cože? Markus dal. Dal ty, jak se tomu říká, refundy? Holy shit, tak tomu tutově musíme zabránit. Ok, takže další, co pak tady máme. No, tady to by the way ještě není ten, o kterém jsem mluvil. Ty budou až teď. To grandmother's house we go. Povídej. No, takhle to vypadá cool, to auto. I built our cottage on the Iridium Blight, and I need you to check on it. Please, make sure everything's okay. This isn't for me, it's for her. Do it for her, please. Pro tebe, Jacku. Cokoliv. Jako jo, vím, že... asi tři nebo čtyři epizody zpátky zabil Roland a unesl Lily, ale... Ne, je to furt Jack na toho. Je to jako Hitler, ok? Na to se nemůže nikdo slovit dlouho. Mimochodem tady tu větu, tak tu jsem okopíroval z filmu Už je tady zas, takže to není původně ode mě, ok? Takže jestli si na tady tu větu chcete stěžovat, tak si stěžujte tomu filmu, ne mě. I will pay you to kill yourself.
I've got a perfect spot all picked out for you. If you don't want to, that's fine. Call the Hyperion Suicide Prevention Hotline and you'll get nothing. But if you want a huge reward, you jump off that cliff and become my bitch. Take your time. Takže dostaneme kurevskou vodněnu v podobě 12 kusů Eridia, což je kurevsky dost. To je buď to stejný počet nebo víc, než kolik je u Maxi na těch matech nejvyšší, prostě to skóre, nebo tak něco. Nevím, jak se tomu říká na těch matech. Ale v podstatě, kurva, to je hodně Eridia, jenom za skurvenou smrt. Ale jako, kdyby někdo nabízal takovýhle vodněny dnešním mileniálům, aby se zabili, tak by byl Mei-Mei, kdyby bylo suicide rate raised to 100%, takže, nebo ne, millennial suicide rate raised to 100%. Takže jo, asi tolik k tomu. Počkat, cože tam bylo napsané, že se tady to jmenuje? Mountain of Doom? Myslím, že tam bylo něco of Doom. Interesting. I'm gonna be rich! Huh. Takže buď to... Zde zavoláme na... customer service od Hyperionu, kde on prostě se tady ten quest splní, aniž bychom se zabili. A nebo... JIT! I guess you just killed yourself. Head back to the bounty board and I'll pay you. But, just one second. No matter what happens, I just want you to remember one thing. You're a sellout. You killed yourself because it paid you to. You're a bitch. Alright. Off you go. To je v podstatě... Kurva, každý streamer. Lidi jim zaplatí třeba... Třeba nedávno jsem se koukal na záznam ze streamu jednoho let's playera. Je docela... Teda dělá let's play i streamy. Je docela... Málo známý, možná, že je i méně než já, ale... Jako, capek mu tam zaplatil 2 litry, aby vyhrál soutěž v pokru v Red Dead Redemption jedničce. On to udělal a poslal mu ty prachy, takže jo. Je taky děvka. Ok, tak mi dej ty svít, Eridia. Jíha! Ok, ty vole, už vím, jak se tady to bude jmenovat. Dobře, nemám nejmenší páru, jak se tady to bude jmenovat. Ne, už vím. Čeková epizoda. Vážně originální. Sejím se, že se to nečekali, což? Obzvlášť, když jsem to už kurva napsal do toho skurveného popisku. Nebo možná, že ne, čeková epizoda, to chce něco lepšího. Ale tuto věc tam bude něco s Jackem, ok? Takže jestli se teď koukáte, co tam kurva ten idiot napsal, a bude tam něco, co je prostě nějak spojený s Jackem, tak nemáte zač. A kurva, já se zase zabil. Je věta, kterou nikdy žádný bileniál neřekl. Protože well, nemáme takovýhle fancy respawn pičoviny. OK, to nebylo vůbec creepy. No tak tam už doběhnu a seru na to. Holap, nespawnulo mě to náhodou předtím blíž tam? Nebo jsem to vážně celý doběh? A jebu na to, prostě tam teďko doběhnu. Tady se vážně nevyplatí používat nitro. Protože... No, sami jste to už viděli. Kurva, spadnete do zasraný lávy a jste v hajzlu. Takže jestli tady chcete používat vehikly, tak pouze bez nitra, OK? OK. The fuck? Proč to tady mají takhle vedle? Proč to nemůžou prostě postavit tady rovně? Banditi. No možná, že tady to postavil i Jack, ale...
A teďko se o to stejně starají ti skurvený banditi, takže jo, to je docela jedno. Slagma? Oh, I get it. To jen co není magma, ale jelikož to je smíchaný s iridiem, tak to znamená, že to je z části i slag, takže místo magma, slagma. Get it? Oh shit, ten dostává přes držku. A nikoho nezabil? Seriously? Je tak fajn. Mohl bych to zkusit ještě jednou. Běž. Hop. Já jste v ajzlu. Tak sválně, kdo vyhraje tentokrát? Do ajzlu tak ušel někoho, sejmi ty idioté. Konečně. Pojď, sejmi ještě tady toho, sejmi ho. Kolku máš, no tak. Dělej, chcipni. Yes. A ah, bonus se dal neevolt, ne. Tak nic. Ne, to nemůj sráči. Nice. Počkej, sejmu jsem ho? Já myslím, že jo. Oh, fuck. Kolko jsem se zasek. No to je jedno, od toho taky máme tohle, ej. Rokovníci. A Kalachas, co je, co má rotočákovou modifikaci. A do prděle, já jsem aktivoval tohle. Já doufal, že v tom je loot. No nic no. Tak to potom budu muset restartovat. Já. Punch. A ještě jeden. Řekl jsem jeden. To je mu ustrojím helmu. Řekl jsem helmu. Bože. Jo, já vím, že jsi na straně takové. To jsem mu dal já ten korizivní damage? Ne, to ne. Ty, to idiot, to je furt po mně. Lap. Ještě střelím do nohy. Tak, nechoď už po mně, ty idioté. Ty debil. Hm, to už se dal nevhodneš. Tak fajn, tak to dokončíme. Tak pojď ty zmrde, teď tě rodil, už máš na sobě slek asi v hajzlu. No co jsem říkal. A samozřejmě, že tu jsou explodeři. Hot loader. Tak toho jsem tu nečekal. Okej, okay, jebat. Shit. Jako dalo mi to solidní boost, ale teďko je to zase všechno v hajzlu. SGT. Jako sergeant? Sergeant? Sergeant loader? To zní takhle. Jeden hot loader? Samozřejmě, že se zničil předtím, než ho dokázal zničit. Kurva drát. Není tak aspoň toho warloadera. A jednoho... No, dalšího sergeanta loadera. A jdeš do ajzlu. Okay. Granát, nic, teles, co to kurva je? Je to taky od Terioru? Blablabla, má to ohnivý poškození, to je nice. Jako mohl bych to na chvíli zkusit? Vypadá to... A má to skurvený scope. To psí prdele. Nevážně, proč dávaj skoupy na skurvený brokovnice? Olejt. Ho, takže ono to má být jako granátomet, ha? Tak okej, okay, mohl bych to na chvilku zkusit, konec konců. Proti granátometu nic nemám, akorát mám něco proti tomu, že jsem to tady kurva proběhnul celý zbytečně. Protože to samozřejmě je až na druhý skurvený straně. Tohle se nesnáším. Proto nesnáším tady tu oblast, kej? Okay? Jenom aby bylo mezi námi jasné.
Yeah, whatever. Že paní, o toho se o ten vedlejšák se postaráme někdy jindy. Možná, že to bude i v dnešní epizodě, ale myslím si, že asi ne. Na asi 5% ne. Fajn, první kytíčka. Hop. A tady druhá kytíčka pro babušku. A tady. Proč nemůžu tam tu? Ta vypadá taky dobře. A ona ještě není moc rozkvětlá, tak to. Tak to potom jo. Je to ajzlo, jak tady něco může růst u takhle v blízkosti toho slegmatu. Zajímavý. Okej, okay, tady ještě jedna. A ta vedle finální. To fakt, proč tu... A kurva, byla to past. Ej, skurvený. Ha. Takže Jack o nich neví. Jako furt tě sleduju, Jacku. Furt tě sleduju. Okej, okay, ještě jedna chytička pro babušku. Doufám, že tady ještě bude žít. A já to... A můžu to sebrat, dobrý. Fajn, ještě. Ty jsi na... Kurva, můžeš mě už nechat tě zabít? Děkuju. Jo, klijek, Jacku, zase, že tu jsem docela brzo. No, no, možná. Oh shit, kuliáš. Tak to ne, to běž do hejzlu. Tohle co bude málo, to chce pořádnou ruskou sílu. Tak pojď ti zmrde. Čas ochutnat trochu Vladovu. No prdele. Kde se mě stará, tak cítím. Děkuju. A tady je Jack. Oh. Ok, tak to asi nejsem moc včas. Babiččina Buzz X. Ta babiččina, to jdeme, bla bla bla. Oh! Takže Jacková babuška s tady tím vychovávala mladého Jacka. By the way, to je teďko trošku loru. Jacka vychovávala jeho babča a tady tím Buzz X tím ho prostě mlátila. Proto je taky takhle čílený, okej? Motherfucker! Jo, já vím, že jo, děkuji. Já vím, že jo. Tak kurva, už jsem zalek, že ten skurvený Mengele přerušil samotného Jacka. Hola, na co jsou takovýhle ty, tady ty křídla? Ne. Na něco budou. Co tu tobě budou? Asi budou na nějaký další vedlejšák, nebo hlavně jsou na tu hlavní misi? Nope. Akorát, že máme jít někam do prdela. Interesting. Very fucking interesting. Naser si. Tady je další. A i ty si naser. Dobře, ty jsi ještě nenaser. Pičo, to bylo rychlý. A ty jsi naser. Ty jsi naser. Ty jsi naser. Tak jsem naser. Dobře, tak každý jsi naser. A ty jsi naser. A ty jsi naser, a ty jsi naser, a všichni si tady naserte. A ty si můžeš nasrat, ty si můžeš nasrat, všichni tady si můžou nasrat.
bez držku a odpálit. OK, bye. No, tu munici si můžu dokoupit kdykoliv, takže pohoda. A nebo prostě ji nepoužívat, takhle dnes seženu další munici. Easy fucking peasy, hej. Jo, vážně Jacku, nemůžeš mi dát aspoň 5 minut po tom, co jsem zabil tvoji babušku? No prdele, vážně občas ho přeháníš. To bylo dobrý. No kurva, samozřejmě, že tady je Reaper sráč. Tady to bude šít. Ne, další Reaper, to fuck, divný. OK, to je tenhle. Jsi na ser. Exploder, tak ty si tupl na ser, ty nesnáším. Warloader, žádný problém. Ještě si doplníme trošku munice. OK, ještě trošku pro tohle. No, já jsem vlastně nepoužil tohle. Tu brokovnici, která... No fakt, to jak má teďko ten... Ten zaměřovač. No to je vlastně úplně jedno. Že já se teď budu kouknout, co je tady na druhé straně. Vážně, další ostřelování. Vážně, jsem teďko spadnul. Já vám to říkal, tady je nebezpečný používat to nitro. No možná, že tam ten vedlejšák nestihneme dokončit, ale... Tuto věc se na ně podíváme, okej? Sniper, ten může taky políbit prdel. Holit! Možná, že kdybych tady dal nitro, tak bych to dokázal napálit do zdi. Fan fucking test, jako. To mě nemusí moc zajímat, pak jsem ve skurvém vehiklu. No, no, no! To prdele. Ach jo. Proč já kurva vždycky všude musím zapadnout? Nebo minimálně, když jedu s autem do společnosti, moc nezapadám. Což je docela škoda. Jo, není. Já nevím. Jako někdy se mi to zdá jako výhoda, někdy zase jako nevýhoda. Že... jo. Já tady vlastně musíme pěšky, předpokládám. Hlup. Ne, já to přejel, protože jsem idiot. Ne, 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 ne. Dobrý. Jsme z toho venku. Okidoki. Teďko nice and easy. Robot. OK, loadere, co pro mě máš? I don't want to kill you, which is kind of weird. I need your help. Oh, I should have a name. Humans have names. I bet I'm malfunctioning like the Dickens, so how about Mal? OK, co pro mě máš, malé? Šílenej malé? Hi, I'm a robot, and I don't like that. Could you help me become human? Maybe? I don't wear clothes, but I see humans wearing lots of clothes. Could you get me clothes from those bandit guys nearby? I'll wear so many clothes, I'll be the best human ever! I can't wait to become human! I'll take showers and tip waiters and get bruises and fold bed sheets and disappoint my loved ones and eat tacos! Huh? Z toho všeho, co řekl? Zatím všechno odpovídá na to, co dělá každý člověk. Sprchuje se, nosí v oblečení, zklame všechny, který má rád, a jí tacos. Jako to víc je na člověku, hej? Tady, tady to přeletíme, protože... Why the fuck not? Chceme teda najít. Triko, kalhoty a čepicu. Got it. No tady to musím zase obět, protože... Hyperion Holt nestaví silnice, protože proč by taky... Teda vlastně musím na to použít ten svůj klasický přízvuk. Protože proč by taky stavili silnice, že jo? Proč je stavět
Někde, kde by kurva byly aspoň kožitku, když je můžeme prostě prcnout tady. OK, ten most přiznávám, je docela dobrý, ale podlo by mít i nějaký tady osaď. Sem. Kurva drát. OK, a kdeže sežiru ty kalhoty? Oh. Sestřelím je z banditů. Perfektní. Aspoň otestuju zase tu svůj. Kurva! Já zapomněl úplně na tuhle. Sorry, jestli jste na ní čekali až takhle na poslední chvíli. A jestli jste to přežili s posloucháním mýho hlasu, tak máte můj obdiv. A takže když střílím lidi, tak jí to sere, no? Pamatoval jsem si, že toho říkala víc. Tak dělej se jim jeho. A jebou na to, chci mu jeho. A takže přece jenom se s ním může stát super VRS. A tady máš jeden zvedák. A trošku kule. Cože teďko říkala? Že nemluvím s rodičema tak moc, jak bych měl? To pochybuju. Má to být jako moje manželka, nebo ségra, nebo co? No prostě nějaká ekopíča? Tím myslím jako, že ekologická piča, nemyslím tím jako nějaká ekologická. Neřekl jsem před chvíli, že to je nějaká ekopíča? A to je kurva jedno. Protože střílet bandity. I am the bandit slayer. I slay bandits. Fako. A ty fako. A kurva, zase se to glitchlo. A dobrý, že ještě žije, pač ho teďko můžu sejmout. Nice. Fakt, to na mě někdo zvrací sle? Že by ty? Je už zvracet slek nebudeš. Pač seš mrtvej. O, nice, něco z něj padlo, co to je? A to je triko. To vím, co je. A dobře, zase střílejí ty skurvený roboty. Oh, nice, to je kalhoty? Jo. Ne, dobrý, nestřílejí roboty, to byly akorát. To slag. Vážně nechápu, proč se teďko glitchnuli ty věci, co říkají ty robo zbraně. Nebo jak já jim říkám AI zbraně. OK, ale teďko vážně musím zjistit, kde je ještě jeden člověk. No, bandita. Protože všichni víme, že banditi nejsou lidi, OK? Alright then. Tady se zdá, že už jsem všechny vystřílal. Tady už asi moc už nebude. No. Tak zkusit vymlátit další back. Kemp! Do hajzlu, nemůžu už ani mluvit. A ah, ten je hnedka tady. Perfektní. Počkat ještě. The fuck? Vydržte se chvilku. Já nesnaším, když se ty zbraně takhle kličnou. Strašně, strašně nenávidím. Jo, tady jsem se bral, teda zapomněl se brát tohle. Cože, kurva? To je lepší ve všem?
Vezmu si to jenom do inventáře, až tady není granátomet. A tady jsou ještě. Proč žádná čepice? No, ten má na sobě tady tu věcičku. Štít. A furt žádná čepice. A furt žádná čepice. Ty by mohl mít čepici. Lop, jo, na čtyřce. Ale můžu tě ignorovat, sniperko. Oh shit, oh shit, oh shit. No, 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 no. Fucking hell. Get on your goddamn feet. A byliš si. Nope, zdá se, že furt nic. Lapsel mu jsem už toho snipera, co tam chilloval. Se kouknem. Yep. Well, camp it is then. Jo, jako druhý camp. A ještě se kouknu, co je tady. Nice, munice do sniperky, vždycky se hodí. Ozvlášť když ji nemám dost. A tady ještě jeden barel, v tom občas nic bývá. Teď si zdal, že nic. Tak si hodím zpátky tu svoji oblíbenou sniperku. Oh, yeah. No, aspoň, že ten hlas už je jenom jeden. Takže jo, pokrok. Fuck. Fajn, vy kurvy, co je tady? Pičo, ten je odolnej. A už ne. Jebat, takhle to bude rychlejší. Ej, takže ty jsi naser. Chtěl jsem říct, ty jsi naser, ale kurva, vyrušil jsi mě a teďko mi ujebáš. Tak cípni! Cože? Pičo, tak to bylo těsný. Jebat, bazooka Iris. Tam jsem si dokoupit munici. Tohle, budou do sebe? Tak jděte do sebe. Yes! Aspoň k něčemu jsou dobrý. A to znamená, že zase... Kurva, tady asi nebude další čepec. Nebo ten čepec. Vole, takhle do sebe akorát budou flusat. Pičovinu do nekonečna. A když? Ne, to vypadá, že tam ten... Jo, ten vyhrál. A nic, teďka je z něj super beres. To už znamená... Jedinou věc. A to tu, že za něj bude víc expu a lepší loot. Nice. Dobře. Volutu jsem nic neříkal. Jestli něco řeknete, tak to popřu. No ty vole, a to je taky docela v prdeli, pač tady nikdy asi nebude ta skurvená čepice. Ty krávo. No nic, tak já to zkusím zase u další epizody sejmout zase pár banditů a až z nějaký opadne, tak zapnu nahrávání, takže... Hej, doufám, že se vám tato Jacková epizoda líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodno paní je to potěší, uvidíme se doufám co nejdřív do dalšího partu, kde začneme hnedka tam, jak jsem kurva teďko říkal. Takže jíha, máte se na co těšit, zatím se mějte a nasrat!